A buscar. Poďme na to chat. Hello team. Hello team. Hello bro, where are you from? Nowhere. Huh? Skurvenec vyjebany. Vyjebanec skurvený. No to si ty ostravský. No ne, hovno, hovno. Čau. Bčko flash. Big flash. Nevidím ani piču, Bčko beží. Izby. On ramp. Bčko plant. Jak to baví tých ľudí do piči. You wanna push banana? Tobie pushnú banán, ty blbečku. Au, ty kok. Let's push banana. Bude diera niekde niečo za link. Hej. Idem na dohu. Ešte jo. Ticha. Za piči. Ja na to na svoj motný kohor. Čo tam bolo za dupot, pekne? Ja som sa pozrel na svojho! Úplá bagaňa. Počkaj, ty tam máš dosť veľkú zimu, ale raz doma. Či? Že? No. To nie si. Aha. Kokaína. Ideme na strechu. Ja zvorím barák. Pušuje. Jedna v jednom, jak sa to dokáže ako? Bude B, si ani B rest. Ja som ho počul, že to si ja som ho počul. Yikes! Yikes! Mrzne tu, to prejde. Môžeš to fixnúť tým, že dáš nejaký filter. Pardon. Čiže sa ako mám jednotku nám ide chcem vidieť. Alebo na bridge. Bčko jeden. Dva Bčka. Bčko beží. Dostal hit na second mid. Jeden je mid, jeden je second mid. Kamočka, mi je nagrcanie z toho full HD, kto mi to... Mne je nagrcanie z toho full HD, čo to je úzke celé, nechutné. Nula, nula, štyri, čo chalani, pohoda? Dobrá hra? Koľko hra budeme stávať na bečku, myslíš 600? Alebo všetky kola? Najlepší, najvnejší, tento hrubý by bol popičej, si myslím. Alebo naj.
On mě trefí přímo molotova. Chceš mít? Pěkně. Pěkně nice. Něco mít. Pěkně nice. Bomba, bomba, bomba. Bomb, here. Ramp. Fuck yeah. AVP ramp. He's checking second mid. Don't peek. Dojí vyhrať. Pravo, tam v tom stoupiku, jak vidíš pod sebou. Vzadu. Rest. Rampa. Já nejsem asi prvý plahový jeden. Ahoj Korbeny, čau! Či nemám na M-ku. Či mám? Nemám. Thank you, man! Hraj něčo, ale kokot. Ne. Dík. To se nadá, ne? Já jsem to ani napadl vlastně, že byla zóny. Ne, přímo pod... Kámo! Jdeme na B! Bčko. Zkušel mít. Jde. Maybe city, watch out. Ostatně se to fakt stáhne. Jsi. Ode. No bapit. Na to myslí hrať? Na to myslí hrať? Čo je drangneš po tejto? To môžeme ísť na face Miro, až môžeme hrať konečne normálne one hry. A nie proti zasraným Slovákom a Čechom. Two mid. Čiže počuli ste výstrel, alebo nepočuli môj výstrel? One A. Očividenie. Going A, go A. Orange go. One B. Res, pre teba to fulade nebude. Ja neviem, mi to zase povedal, že mám zahrať. Len som povedal, že zahrám s ním jednu hru a ja mám vysiť. That's fake. Normálne mám nechoď tomu CS-ku. Počkaj, to musím ukázať, že zmeniť. Na moje resolution ani na tieto píčoviny. Koho to vôbec napadlo, ty koch, že budeme takú kokotinu hrať? Čo sa nedá, čo to je hnusné. Je to lepšie. Je to lepšie do píče. Rum kokosový. Poznáš? Volá sa to, že Espero. Ne. Fakt? Strašne, máme hrať rum a poďme hrať rum. Espero? Espero. Ne. Pán, musím vyskúšať. Je to silné aspoň?
Nie, 40% alebo koľko? Mám taká príbuž, koľko sú také slabúčky. Vieš, že tam bez všetkého píš. One second med. Tu mali by. Tu smakli. Insta hlava, dobre. Think. One ramp minus 70. Kamo! Rozbečko. Vypo na kufine. Dík. Mladého chala, kvôli tebe. Mír má rodiny. Všetko najlepšie, Mirko. Všetko najlepšie, Mirko. Všetko najlepšie, Mirko. Všetko najlepšie. One mid. Minus. One more top mid. Nice. Ako? Na konci. End of the house. Johnny. Čo dal? Nafetovaný ty kokot. Kde mu? Partizánske. Nami. Bojovali? Nami, nami. Čort. Ja sem najebané kokot, oh shit! No. Není si. Čo si pil? To sem. Čo si pil? Jako... Půl litr Jägera a půl litr vodky. No jasná. Titrovská vyjebana. Tak ktorý by vypil chlapci, tak ani nezapne CS-ko. Dement. Vlastne on je Moravák, ty kokote. To možno dokáže, že? No. Jako Moravák to možno dá. Jäger byl dobrý. Aj kurva! By. Nem si szólsz. Boiler, boiler. One B. Maybe in smoke, be careful. Bomb. Mid. Flashing tank. Orange. Flashing orange, banana. A ešte sem... Jimmy, 77 mesiacov a Denny 17. Ešte... O, zajtra dáme jasno toho dnes. No jasne, brášku. Ešte. Sem bol to, čo si zahrá to jasko. Rozumiem. Ty kokot. Can I please have a drop, please? Please, please, please. No. Thank you. Máš tam ale M-ku. No, dobre. Ešte jeden. Treba bombičky. Minus 50. Minus 51. Eps. One pit, mini pit, mini pit. Mini pit, still. Nice. Aha. Ďakujem.
Ty pak na něj jenom najebany, ten je jebnutý, podle mě. Na Full HD 16:9 obrazovkách to nie je spasnuté, len ja mám 2500, vieš. Možno kvôli tomu. Chápeš? Keby bol proti nám. Že? To dává bomby jak blázen. No. Piče. What? Money, oh. Money. No, bar mid, minus 75. Inferno zvíje asi náčku už. Na sajdu? Může byť. Mohu prejsť baraka. Nebude tu bomba? Bomb mid? Zagoval na second mid, takže to nikdo nebude. Dúfajme. Tak nie je kokot. Get bomb, guys. Bolo to na Tomáčku? Hoď mi kejde. No, on vylez z boileru. Musí mi, ďakujem ti. Hoď mi, M-ku. Až začneš hrát? Jako? Nič, kámoško, to je v piči, my se střídáme prostě. Jednou hraje ten, jednou hraje ten. Pak hraje tamten, to je v piči. One mid. Flash mid. Ale je tam hodně molí, či budu hodně molí, jej? Nič? Máme bombu na bráně. Bomba byla, ale to nestaví, to nestaví kvůli ten. Nemáme ji. Kameň. Viděl má, za tým rohom. Krya party. Šel konec baraku. On ramp? A. On site A. Short. Ešte jeden. Nádra. Plan. Ty si pán rest. Dobrá práce. Nice. Yes, good job. Ten infernus je kukaš tady. Man? What? Orange, where you from? Rest, hold me. On není s váma v lobby? Ne. Kurva. Hej, Sturak. Oh, insane robot aim, right? Strelíš a smoke. Nice. Žena buď spíš. Pane sa to byť. Samozrejme, že mi najebal hlavu, lebo sme ukýval, takže vyjebane. Samozrejme. Check house. Mám. Last mid. Push, orange. Nemusíte ani ďalej hrať, keď ste pustili 6 kôl na tej internet, ticho. Prvé zádečka sa dobre hrá, Inferno nie najlepšie. Nohby. Je na rampu. A nejde spí. Jaký mám res? Ukážem ti vráčku. 16 kúdeš za 1600 na 1024. Aj, kde máš 16 kvíľa tady všetko, že nejaké môžeš spraviť custom, nejaké. Vajs, tak mi proste neřekneš o drop, když nemáš granáty. Mám. Stačí mi smoke a molly. Dobře. Omlouvám se, už jsem nic neřekl. To je úplně v pohodě. Nevidím. B-Rush. Or. Nebyť aj tebe, nestrá poprvom, nestrá poprvom. On strelí proste poprvom ten dement. On je proste tak jeblý, že on strelí proste poprvom. Čeho. Predal to kolo ten kokot.
Jsem na zlatě? Ne. Ale headshot. Vybaná. Second, nice. Tak nice. Koliko jsem na tom kukuřil? Tyko, já jsem tam dobré, one vytontil, že? Good job. Dobře jsme to natočili, ty kokot. Pozri na tu sériu. No, však... Tak většinou bývá, kamoško, prohráváš 6-0, vyhraješ jedno kolo a jedeš bomby, prostě. Where? Kože... Co půjdeme? Chceme vyběhat Bčka? Počkal možno na push, či pushnu a začal rozdávať. Beat tonight. Goj. Goj. One mid. One shot. Beat one. Come on. Nice. One. I'm setting it down here. Two here. That's long. Yes. Minus 26. Chill, man. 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 Chill, a do piče, jedem spát, ty kokot. Píčovina. Poražka, jsem stavil piatej. Pro hru nepůjdem spát. Čo nemáš? Já si zpátky run kapnout, vieš. One flung. One short. Short picking. Pěkně raz. Short still. Jeden je pod strechou. Pojďme to. One short. Revise. Short ten? Pod strechou. Long. Jak vyšel. Pojďme to. Tam děláš na hodu. Dváš na hodu. Chlapci, do p***e! No, a to jsme dosrali. Nebo? Nevím, někdy bol celý čas zasúčený ten pičus. Celý čas. Tak ja som bol na streche hore, nebol na streche hore? Pičovina. Musel byť za tým senom, alebo niečo. To ja som tam nevidel. To by mi ešte chcete brak, nebo pičo. Pepa, ďakujem ti. Aj bože. Keď už zdochne mi to prasne, srdce pri tej hre už. I'm flashing mid, don't look mid. Flash no mid, don't look mid. Wait for push. Nice. Go. Push. Zlongo, they want to play later. Short. Já jsem zabál po něm bíčko, že jsem to byl ještě z longu styl, po nás ten kofi. Jsem měl vypušovat, kurva. Aby pijete kofci nebo ne? Vypadám jako ostraváci. Kurva. I'll flash the banana if someone wants to take it. It's a banana, dám vám flashe dva. Nevidím ani piču na tom banánu. One top car, minus 55. Budu čekat, jeb na to.
smoke, ale... Koukám, že jsi ty. Kofine, kofine, kofine. Zmazde. Kde? Nabůžtu možná? Nabůžtu. Budete se mi doukal, ale ještě chyba mi dvě části asi? Iko. Pojďte něco pušnout. Teraž banán, go. Tam také hečko ti hovorím, že... Robin, povíli se mi určitě. Mě to zase na sekundu. To se určitě, ať se mnou to určitě. Zadek. Jasné, rozumím ti, bráško. Začínám chápat tuhle hru, ty píč. No. 4 kolečka po sebe. No však to je to? 4 kola jsme dali my, jedno jsme prajebali a GG. Ječi, 10, 10, pomal. Píču a hrajte. Je to už za radu. Je to mělo najebaného Čecha, vyjebaného, skurveného. Tak Ostrava, co čekáš? Wow. Spoiler one. Už mám vyběh na šel. Postřížko. A buďte. Vypužoval smoke na modré. Pory nehrávaj na čele, vešku. Mě dal bečku ten kvůli vyjebaný, náhodou. Čili za tu vyjebe na mít. Ale... Dobre, 6 kvůl stačí, to není tak veľa. Pomé, Ačko. Bal, cez barák. Počkajme na smoky. Pomaličky. Fire in the hall. All is all out. One top mid. Tam bude. Dobra. Máme dvou na sejdu. Dobře, jak to spravím, já se budu kvát do zemi, normálně, zas prvých 20 sekund, zkusit někoho zajebať, někde. Posledné, jako musím jít teraz. Sám v bruchu 2, pojď nějaký open track. A mi pítme met. Ježky, že jsou molly nebo smoky, to nedá open. One short op. Střílí z banánu. Dead. Jedu. Sajt, za sajtom, pri grave, graveyard.
Mě to nestřílí. Save, rest. Nepožím nič, kurva. Tohle. Ten čeká na tebe. Ty píčo. Co jasné. Jasno. Kujde, ale zdechli nějak kůka. Přetrája jíba, ale takže pohoda. Teda když se vydá, když už perou, tak asi nie, nie je tak často. I'm pushing forward. One CT and one sight. Pítě. Grave. Forty HP. Já ho netrefím. Já už jsem píči. Jo, to bude akurát nehrát. Stral se ten kokot. Pente. 4 Ačko, sranda. Počkej, počkej mi Bčku, znám všetci, jdem Ačko, znám všetci, jedu na hlavu. To se nemůže ani bavit tak hradně. Budeš mi restinko, budu nás snažit. Fondo mám LE, všechno mám. Už nebudem ukračovat, jistě. Tu si zahrám, ale už mě nezajímá rank absolutně, to je jedno. Jde ukradnout. Bčka open. Ano. Ačka open. Na balkony. Gabong. Je to sranda, nie? Ja to nechápu! Not this time, bro. Fuck. Nice try, rest. Už som ich zajebal. No, zase dva preby po sebe, to je normálně. Počúva, akože traja nám ide a doma jebi mňa vzadu, čo stojím. Fakt si kokot už. Zabavíme si dosť, že? Fast. Dead. 2v2. Nádej, ešte pokračuje. Možno. What city? Jedu na quad. Smoku CT. CT teď? Boja, ne? To je malo kedy. Čas. Pekne! Tu je v garáži, už sa tu predával barák, vieš, ak už sa tu nepráši, tak si už sa sem. Čo nech drop? Už to naposledy tvoj nemám nákup, vážne. Vieš kúpiť, tak ho môže
Dropuju. Dropuju vás. Už jsem zobral. Rozumím, asi o tom mám píči. Potom to nemám náladu tygodu ani sedieť, ani ešte z niečoho tygodu pozerať a tvári sa, že ma to baví, keď ti hovorím, rozmýšľam na tom, ako by som niekoho zajebal. V Minecrafte samozrejme. Na molavu? Flashu top mid, flashu top mid. Ležím byť. Grave maybe, no side. Jo. Side? Side, side, side. Hello. Nice. Dobre, no. Schovali sa. Longu. Pod sebou AK, keď tak. Ale si buď asi na longu. Čorti pôjdu. Pojem boli smoke na longu. Vás za mňa pozrel. Pni. Short. Pekne, nice. Ale no. Rom sa som dúfal. Ty koko, čo s týmto? Kedy ropne tu? No. Mi ju zoberá. Ah, thank you, man. No nič. Galio, ber Galio. Je taká srákota ten Galio. Je to strašná, to nejavím. Push him down, brother. Go, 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 go. Jde smoknout to? Či ti? Ale bežte, kurva, nestojte tam! Pete, man. Pekne. Pekne, tebe. Pomaly, dva, dva, dva. Já mám HP. Schovali se, schovali se. Teď grev. Zoomni. Jednou long. Na banáně. Jste long. Na banáně, sorry. Banáně. Banáně. Zajď. A málo. Nice. Nice, pičo, jedem. Si hodil to AK, já jsem se skoro pojebal. Tie. Čo? Á, nič. Absolutne som ťa poslúchal, kamaráda. Pohľadil som, že to dropne mi a ten najebaný odtrak, že ďakujem, že mi to užral. Nikto nepíkame? Neblokujem, prosím, mám brkne. Na balkone, na balkone. Go, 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 go. Ukaž, one shot. Check shot. Snipe. Koko, sorry. Na to je kuka, jak přebíš. Nice. Let's go, boys, last round. Last round, cool, let's go. Nie, nemám brokolínskú kutu. I drop. Yes, I drop. Or I don't drop. S kľudem. Budu ma nákup. Dobre, na to videl, nedávno. Jedna pečka. A to bez tenička stojí za piču, to je polovica filmu, veľmi to príde. Dávajte, mám to samého. Ešte aj máš na svojom môžu vidieť.
pan along. Chceme sa dohodnúť. Nepíknu ani. Nič 6 na 14. Dajme na frak, potrebujeme dva fragy. Prvý doručím teraz. Máme minútu. Pozrieme sa doprava, či sa vidieť bolo, vyvedí sa. Máme spolu. Nemáme čas. Poď, Piri. Ja som to normálne privolal, ty kokot. Tak čakajú, ty kokot, nemaj vyjebanci. Ty smoku. 1v4, Kedy, poď do videa, poď. Skok hlava, bum. Hey, good job, chlapci.